Po zápase se zbraslaví vítám teda před kamerou Frantu Peřinu, našeho trenéra Bčka. Vyhráli jsme 2-1, řekl bych takový výsledek, zaplať pánbu, výkon, no, řekl bych za druhý poločas skoro bych řekl radši zapomenout. No tak my jsme věděli, že to bude takovýhle utkání, protože víme, jak to Zbraslav hraje, hrál kopávaný balony, vpředu Sikora, Hašek, pohyblivý, takže ten tam dokáže potom využít z toho odrazu těch standardních situací. Ale myslím, že jsme se s tím poradili docela dobře v prvních 30 minut. Dali jsme dva góly ze standardek, zase perfektně připravený. Takže to bylo v 30. minutě dobrý, pak jsme trošku se klasika pod druhým gólu přestali hrát a do kabiny jsme šli s tím, že si myslíme, že to je prostě hotový, ale já jsem hráči upozorňoval, že to je přesně to nejhorší, co se mohlo stát, zase soupeř do 10, 2-0 vedete, je to prostě problém v těch hlavách těch hráčů a přes to upozornění my jsme se s tím nedokázali vůbec vyrovnat a ten druhý poločas byl na superu katastrofální. V podstatě jsme nepodrželi balón, nebyli jsme schopni vůbec zakombinovat, nebyli jsme důrazní, hráči prostě nepřipravili třeba buzovu na hřišti, jako i ten systém se nám nějakým způsobem rozpadal. Střídání kromě Šindelova nám vůbec nepomohlo, ty hráči, kteří tam šli, prostě tak fyzicky ani nebylo znát, že vůbec by mohli mít víc sil, ani nám herně nepomohli, takže to střídání se moc nepovedlo. A musím říct, že Braslav si za ten druhý poločas zasloužil minimálně bod, ale vyhrát, protože to, co by si dělali, že to je to jako klubovou dolů a my jsme si s tím nedokázali vůbec poradit. Ještě jak viděl gol, který jsme inkasovali? Tak klasická situace, nebo klasická akce z Braslavy, že jo, z obrany bych dlouhý balón dopředu na Sikoru, že jo, tam se to prostě musí odehrát z jední, musím do těch souduchů ostře a zase samozřejmě chápu, že jsme dostali spoustu těch soubojů stopeři naši za celý zápas, ale chyba samozřejmě v obraně a si krát toho využil. No, klasický byl z Braslavy, který jsme se připravovali, ale no tak nakonec teda 3 body jsou a teď 4 nás čeká derby, na který všichni tak nějak asi čekáme se zvýšeným zájmem, sousedí z Ďáblic, s čím mi Bčko na mě bude. Tak nemáme s Pavlem Mohem o čem přemýšlet, protože z tohle zápasu asi po naučení nějaký nebo něco, co bychom mohli použít. Zápasy s Ďáblicem asi těžko budeme hledat, jinak se nebude hrát na hlavním stadionu a jinak soupeř bude trošku jiný, přijde s jinou hrou, bude to víc fotbalový. Já samozřejmě jsem rád za ty 3 body z Braslaví, protože to byl pro nás důležitý zápas, co se týká rozdělení tabulky na ty sestupové příčky a my jsme tam trošku odskočili. Z Ďáblice nám budeme moc hrát trošku s chladnou hlavou nebo s otevřeným hledím a hrajeme po Amoštu, takže já předpokládám, že ještě budeme mít nějakou podporu Amoštva a budeme se snažit samozřejmě ten zápas vyhrát, ale musíme hrát samozřejmě úplně jiným způsobem a musíme daleko víc přidat důrazu, nasazení a podobnosti. To určitě v tom dobu bude potřeba. Ďáblice samozřejmě hrajou o život a přijedou sem hrát v podstatě podle mého názoru, už se dívám na tabulku, rozhodující zápas o tom, kde se budou pohybovat nebo kde budou hrát příští sezóně. Bude to jiný zápas i proto, že se nebude hrát na té malé umělce, ale na velkém hřišti. V čem bude teda rozdíl z hlediska Admiry? Z hlediska taktiky. Tak z hlediska taktiky samozřejmě ten velký prostor, který máte na tom hřišti, nabízí k tomu, že ta dominační hra tam může být trošku kvalitnější. Samozřejmě vyniknou zase individuální schopnosti těch hráčů, více než na té umělce, protože tam je to příliš rychlý samý souboj. Tady to bude samozřejmě o té kombinaci a o přenášení hry, o rychlosti protiútoku, takže postupního protiútoku, takže my se na to musíme připravit a něco samozřejmě hlavě máme a ty Ďáblice já jsem viděl teď hrát, protože Braslavy zrovna i předtím na Mnichov, takže předpokládám i sestavu, jakou proti nám použijou, takže se na to musím připravit a budeme to určitě reagovat i to, co se týká hráčského složení. Za ty 3 body gratuluju, přeju, ať se daří v tom derby a budeme se na něj těšit. Děkuji.
Go!